kde je Homer. Tuhle kameru jsme pořídili, protože se v našem domě začaly po nocích dít divný věci. Tam sa vždy niečo deje. Proč se to neje zrovna nám? A takmer vždy je to niečo... Tak dost, chytím nám taxi. To je lepší. Velmi čudné. Chci ještě jedno dítě. Chtěl bych dvojčata. Snad to nebude tak hrozný. Jak milé. Sú to zkrátka... To nikdo z vás neměl čas vynést od packy? Au! Nezameniteľný... Au! Simpsonovci. Dnes o 18.20 na Pluske.